koleno zpátky. Tak pomalu klesejte, ty Honzo couvej, pomalu povolujte lana. Ještě není úplně venku. Honzo, opříže břík vozem. Co přepadne, ale už to vidím. No vidíte to, nespadl. Hele, ne, počkejte. Vy si pomalu přejděte s těma lanama sem, aby to zůstalo napnutý, nespadlo vám to do strany, ano? Neboj se. To je jejich problém. Pojďte, pojďte. A to je to ani píštěl to. Tak my tady pomalu klesáme a ty běž radare za Michala a zkuste to chytat. No, klesáme. Oh. Dobrý. Tak ten se povedl.